Michel Karviná. Startovní číslo 10, čtvrtá z mistrovství České republiky, Eliška Fojtíková z Michel Karviná. U Elišky Fojtíkové, stejně jako Terky Odvarkové, je vidět, že se děvčata naplno věnují i disciplíně pom-pom. Zařazují spoustu akrobatických prvků do svých sestav. A já si myslím, že Elišce se to dnes povedlo. Startovní číslo 11, Daniela Černiakino.